Ježišku na křížku. Pěkná sirena. Sekundárky jsou teda vražedný. Jinak ten Old Destroyer to je Kurfürst. Paris to je tuším Republic francouzská. Zaya je Zao, Galaxie Des Moines, Aurora je Moskva a ještě je tam nějaký. Norma je Minotaur. Norma je Minotaur, jo. Tam líbete. No, on mi vyl před čumák, no, hej. Sice jsem zabrzdil, ale bylo to málo. Že by ho zkusil trefit. A už si tam ani ty moduly na tu muniční komunu nedávám. To je zbytečný. Ne? Tak, C-čko nám berou oši. Dobře. Ačko. Ačko teda, věcečko. Já tu tak jako projedu na Cčko. No, taky nad tím přemýšlím. Akorát... Jo, tamhle to je sopka, jasně. Už vím, co to je za mapu. Jo. To je ale vedle něj. Kurva, jízle. Jo, vypadají ty ponorky pěkně. Au. Čuráci, vole. Jo, tamhle je Minotaur, vole. Bacha, zleva jde psychické pole. Co to je modrý zase? Takový ten bílej flek.
Pardon. Už mi to očvolám. Torpéda do prdele. Dobrý, umřeli, fajn. Jsem na tom psychickém pole, co to dělá? Když tě nemůžeš se opravovat. A hoří jenom vteřinu, když tě zapálí někde. Kurva, já jsem na to vystřelil, tak to do prdele. Že šutru, jasně. To co bolí? A psychické pole už je zde. Když jsi v tom psychickém poli, tak je tam nějak snížená detekce ještě víc. Jo, je. A škoda ta galaxie prostě. A ta norma mi taky zmizela. Já. No tamhle je ta galaxie. Kurva. Norma.
Doražte jí, dobrý. Jo, já už po ní pálím. Ty vole, já jí nedorazil. Citadelku dostal, ale nedorazil jsem. Škoda. Paris, tamhle vlevo. $60,000 144 tisíc 272. No. Což je konec. Nebo nejí dostal. Jo. Nepříliš útočný. 7 parseků, jasně. 10 tisíc, no. Veskerej. Co on má? Pojďme. Já mám nepříliš útočný. Dobrá, dobrá.